Známe to všichni. Mráz, zima, sníh. Doteď bylo toto počasí nepřítelem vašeho vozu. Ale nyní je čas na změnu. Baví vás za tohoto počasí škrábat okna u vašeho vozu? Už nemusíte. Firma Eberspacher vám nabízí řešení. Nezávislé teplovodní topení, na které nedáte dopustit. Za zimního počasí se stane vaším každodenním přítelem. Vozidlo je příjemně vyhřáto již při nastoupení. Díky zahřátému motoru snižujete opotřebení a prodlužujete životnost vašeho vozidla. Nezávislé topení lze jednoduše ovládat již z tepla vašeho domova. Reaguje na vzdálenost až 1 kilometru. Případně můžete použít k zapnutí váš mobilní telefon. Nechcete každé ráno myslet na to, abyste topení zapnuli? Žádný problém. Topení lze naprogramovat na týden dopředu. Displej vám zobrazí aktuální teplotu. Máme pro vás 4 různé designové varianty. Signalizace ve vozidle upozorní na zapnutý stav topení. A jak pracuje topení Eberspacher v praxi? Pojďme si to ukázat. Každou minutou se váš vůz zahřívá víc a víc, čímž přispívá k tomu, aby vaše okna rozmrzla a interiér vašeho vozu se zahřál. Stačí pouze nastartovat předehřátý motor a okamžitě odjet. Škrábání oken zanechte svému sousedovi. Přejete si mít i vy pohodová rána? Kontaktujte nás na adrese Dalix SRO, Jamská 59, Žďár nad Sázavou, www.dalix.cz.